Ahoj děti, podíváme se na stranu 34. Je nadepsána kombinované početní operace se závorkami i bez závorek. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Je zde otázka, jsou v příkladu závorky? Odpovídáme ano. Nejdříve vypočítáme závorky, poté provedeme ostatní výpočty. Pokud je v závorce více početních operací, závorku vypočítáme tak. Že nejdříve násobíme a dělíme, poté sčítáme a odčítáme. Když odpovíme na otázku, jsou v příkladu závorky? Ne, nejsou tam závorky. Nejdříve násobíme a dělíme, poté sčítáme a odčítáme. Pojďme na první cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte, takže jdeme počítat. Tak příklady v úloze A. Co vidím? Vidím tady dva příklady. Stejná čísla, ale tady je závorka, tady není závorka. Jak budu postupovat? Když tam není závorka, tak nejdříve násobím a potom budu sčítat. Takže to sčítání si zatím nechám a násobím. 2 x 1, 2 a 1, 2, 3, 4, 0. Takže to je 20 000, rovná se 20 800. Závorka tady je, takže tu vypočítám nejdříve. 820 v závorce vynásobím. Tisícem, ještě jedna nula. Tak, rovná se 820 a 3 nuly k tomu 820 tisíc. Bčko, zase stejná čísla. Tady závorka, tady není závorka. Takže když je tam závorka, ta má vždycky přednost. 48 tisíc minus 6 tisíc rovná se 42 tisíc a poté teprve dělíme. Takže 42 děleno 6 rovná se 7, 3 0 7 tisíc. Vidíme tady závorku, nevidíme, takže co má přednost? Dělení. 48 tisíc. Zatím nechám být. Minus 6 tisíc děleno 6, to je tisíc. 6 děleno 6, je 1, 3, 0. Takže 47 tisíc je výsledek tohohle příkladu. Tak, a u toho C -čka trošku zvolníme, abyste mohli taky pracovat. Tak, závorka, ano. Takže co mám napsat? 900 tisíc děleno, vypočtená závorka. 90. Takže tady vemem 90, tady vemem 90, to je 1 a k tomu 4 nuly 10 tisíc. Závorka není. Takže nejdříve dělíme. Dělíme s tém, ubíráme dvě nuly, takže nám tady zbude co? 9 tisíc. 10, takže to je 8 tisíc. 990. Tak, podíváme se na řešení, zkontrolujeme. Máme to dobře. Takže, co jsme se naučili, že když závorka je, počítáme nejdřív závorku, když není, tak na, má přednost násobení a dělení.